What's up, vidíte u dalšího videa, dneska jsem tady zase společně s Gamerem a hrajeme Svět draků. Čau Gamere, kde jsi? Ahoj, kde tě mám? Tady. Jak se máš? Právě tady na nás útočí a to je ten poslední, můžeš ho dodělat. Ne, já ho nechci, já víš, vem si ho ty. Ok, děkuju. Tak, taková klasika, mně přijde jako, že každý díl začínáme tak, že na nás někdo útočí. My je sundáme a tím to prostě skončí. Možná, kdybychom si kolem vesnice udělali příkop z lávy, tak bychom mohli vyřešit určité problémy. Co myslíš? Nebo možná by stačilo, kdybychom tady vylepšili našeho... Lukase. Mně se líbí, že prostě na nás útočej vesničani a Lukas tady prostě sedí, chilluje a kouká. Klasický Lukas. Co máme dneska v plánu? Jednak bychom chtěli začít takovou naši farmu. Chtěli bychom přivést krávy, prasata, možná i slepice, kdo ví, aby jsme měli prostě způsob obživy. A, Gebre, co nám to chceš ukázat? To jsem našel tady před tu čím. Beefowl? To je pávice. Myslíš? No, to je pávice, protože peacock je páv a peafowl je podle mě pávice, nebo pávátko. Asi máš pravdu, no. No, tak ji otlačíme do naší jako terárijní oblasti. Mhm. Já nevím, ona jde za mnou trochu, ale zároveň trochu ne. Počkej, ne, ona jde za mnou. Ona se mě vybrala jako páva. Tak pojď pávice, já budu tady ten páv pro tebe. Tohle bude víceméně náplň celého dílu, budeme prostě tahat zvířata, takže tohle je vlastně dobrý trénink. Tak pojď. A potom ještě jsme chtěli ty pixí, to jsme slíbili. To taky, samozřejmě. No tak. Ne. Pojď, musíš... Ne, ty jsi do ní bouchnul. Ne. Ty jsi do ní normálně bouchnul. Já už na to nemám nervy. Ne, Gamere, už jsme fakt blízko. Ne, nepadej do té vody. Fandím ti, koukám se na tebe, jde ti to moc dobře. Tak jo, hele, budeš muset hlídat ptáky, aby neutekly. Tlač. Ona se tam nevejde. Ne, běž dovnitř. Ne, neříkej, že se tam nevejde. Ne, zavři ty druhý dveře. No tak, ne. My bychom jí měli zastavět u toho. Dej k tomu, musíš jí k tomu dostrkat. Počkat, řekne se vůbec jako samice odpáva pávice, nebo ne? Pojď, zastaví. Podle mě se nemenuje... Ne. Podle mě se odpáva jako samice nemenuje pávice, protože jinak by jako odhada to byla hadice. To nedává smysl. Jenom taková věcná poznámka. Pojď. Tak, a teď ji tady úplně zaděláme. No, torčkou zrovna ne. Yes! A musíme počkat, až tam vleze. Myslíš? Jako má tam 3 bloky. Pokud se bude chtít kamkoliv posunout, bude muset jít rovně a doleva. A nebo nemůže projít těma dvojitýma dveřma. Že to je na ní moc úzký. Uděláme tady takovou menší karanténu. Jo. Zničíme... Ne! Nevím, proč jsi zničil to sklo, když stačilo zničit ty dveře. Ale, dobře. Já vidíš, vyřešil jsem to. No, gratuluju, zničil si dveře. Tak jo, tada. Ale je v našem baráku, takže vyřešeno. Pávice má nový domov. Možná už znáte jako nás dva, že jsme fakt dobrý v transportaci zvířat. Jako třeba čarovný Minecraft a Beran. No to se moc nepovedlo. No, jakoby ono nám to jde, teda mě, no. Jakoby ment to no, prostě tenkrát pokazil. Ne, je to obráceně, Gimre. Je to obráceně, já bych jenom nerad tady šířil mystifikace. Takže Gamer se to učí, dneska to zrovna zvládnul, ale jinak to vůbec není tak dobrý, jak to zandal. No, to nevadí, kvůli tomu tady dneska nejsme. Gamere, pojďme se vydat na epickou výpravu pro prasata. Protože... Mm-hmm. To je naše dnešní poslání. A ještě si musíme ochočit ty pixí. Hele, už tady sedí. Oni už nelítají ani. Už nelítají, oni už rezignovali. A nemají třeba hlad nebo něco?
Yes, já jsem ní kliknul pravým, hele koukej. Jo, a dostal jsme pixie dust. Ty z nich můžeš normálně farmit pixie dust. Tak to je skvělý, ale gamere. Hele, můžeme pro ty pixie udělat koláč a ochotit si je, pak budou chodit za námi. To je pravda. To by mohlo být hustý a neuletí nám. Nebude to třeba jako nějaký poděl, který by oni chtěli udělat a řeknou ha! A utečou. Nemůže se to stát. Co je ta polívka, kterou můžeš udělat? To je ten dort? Ne, tam nebo je nějaký napsaný dort. No a co je... To nevím na co je, tam to máš napsaný. Počkej, když to sní, to je ambrózia. To uděláš ambrózii a když sníš ambrózii, obnoví ti to velký počet životů a dá ti to spoustu dalších potion efektů. No tak ještě aby ne za zlatou mrkev, zlatý meloun a pixie dust. Ale nic tak o dortu se tu nepíše. To... Ne, to tam musí být, tak je to na konci. Počkat, tady. Když jako hodíš dort vedle na zem dort. Vedle pixie, vypadá to, že jedna z nich přiletí a pochutná si na této pochutině. A potom bude následovat toho, kdo jí to dal. No, problém je v tom, že já nevím, jestli máme mlíko. No, což znamená, že stejně potřebujeme ty krávy. Tak pojďme teď na výpravu pro krávy. Vezmeme si slámu, mrkve, nebo co vlastně mají rády. Vypadá to, že je nějaký naštvaný, jestli můžu odhadovat. Ježmaria, nikam nechoď! Nikam nechoď! Ne! Startuju! Ne! Stůj! Gebre! Dobrý. Je to v pohodě. Ten drak už je moc velký na to, abych ho dokázal kontrolovat. A tamhle ten. Chtěl jsem říct Triceratops, ale není to je to prostě ten týpek, co je na půl kůň, na půl koza. Jo, jsme tady. Rozumíme si. Yes, tady, no jasný. Triceratops. No ne, hypogryf jsem chtěl říct. Jo. Těsně vedle. Jenom trochu jiná dekáda. Tak, a já ti ukážu, jak se chytře vezmou ty krávy, jo. Přijdeš k ní, začneš držet čiv, tak klikneš pravým a je to. Počkej, co? My je prostě odnesem? Ukaž to. Ty normálně neseš krávu, tak vydrž, tak já ti otevřu. Tady branku. Jo, drží, gamere, drží, jen ji nepouštěj. Jo, a tady je prostě díra. OK, prostě k ní přijdeš, dáš shift a neseš krávu. OK, to zdí jako plán. Dobrá, nesu krávu, oba dva nesem krávy. To jsem ani nevěděl, ale my máme ty slimy boty. To je stejný nejlepší vynález, který jsme si mohli vzít. No tak mi přestají ten mod, jsme nosili ty bedny. No, to je pravda. Tak to je úplně ten stejný mod a mě to napadlo v ten moment, jak jsme si vzali to obilí. Počkat, takže my se vlastně můžeme vrátit pak úplně stejným způsobem i pro ty prasata, co? Jo, přesně tak. To je skvělý. Vlastně tímhle můžeš sebrat jenom takový ty klasický zvířata, jak z normálního Minecraftu bez modů. Takže s tímhle bohužel takhle draka nesebereš. To by bylo hustý, kdyby jsi prostě takhle vzal draka. Ty no, si máš ani... nějaký slowness nebo něco? No jasný, tak jako ona ta kráva není úplně lehká, bych řekl. Kamera, už jsi někdy nesl krávu? No právě že ne, tak silný asi jako nejsem, no. Já to, no jo, dobře, chápu to. Ono, takhle, když se ale rozeskáčeš s těma slime botama, tak ti to vyprchá a jseš úplně mega rychlej. Já už jsem doma. Fakt? To z toho hodně prosprintoval. A pak, že krávy jsou těžký, gamere. To jako... Musíš umět skákat. Ty jsi už někdy prostě krávy nosil. Je to vidět. Já jdu přes koruny stromů a hned to odsejpá jinak. No jo, jsem tu. Kam je dáme? Jo, ty jsi sem zatím prostě prdnul. Okej. No jo, tak to je pěkný. A teď se můžeme vrátit stejným způsobem i pro prasátka. To je krásný. Tak. Já je tam šoupnu do toho. Zatím jakože takhle, že jo, potom to upravíme, ale tak víte, jak u nás znamená potom. Právě, potom znamená možná nikdy. Já je rovnou namnožím.
šup, na to se šup. To obilí fakt hodí. A vlastně tady to je důležitý pro nás yes. z toho důvodu, že my pak z toho budeme mít maso. A to maso potřebujeme na draky, aby mohli růst. Je a to tak. My si je pak chceme rozmnožit, chceme tady potom udělat ty obří jako stáje a na to už máme takový bagr z minulého dílu, pamatuješ? Jo, jo. Takže to potom vyklidíme ten les a tady to není tak, jako že bychom si řekli, hej, co budeme dělat, budeme si jen tak tady sbírat krávy a podobné věci. Ne, ne. Zbytečný budeme, to není. Budeme prostě připravený do budoucna. To je důležitý. No. A potom tady máme ještě jednu věc, Mente, a to tady v té krabici dole vpravo. Je warehouse. Jo, a vedle toho je farma a chicken herder's hut. To je slepičárna. Jo, to znamená, že tam se nám vlastně budou potom starat o ty slepice, jo, což takhle. Se nám taky hodí, jestli si to náhodou jako nepletu, mělo by to fungovat, že prostě by tam ty slepice měly jako rozmnožovat a tak, takže pak vlastně se o to budou starat už tady jako borcí a jo, no tak ono to dává smysl, protože ty slepice jsou taky maso a to se nám taky hodí. Mm-hmm. A měli bychom to možná i vyzkoušet, protože třeba zjistíme, že to je nejefektivnější způsob chování slepic. Nebo takhle, celkově získávání masa. No, to bychom měli zkusit. My jsme teďka i updatenuli ten mod, vlastně tady na naše villagery. A vlastně vývojáři speciálně pro nás dva je to tak? dělali takovou jednu speciální věc. Klidně to, když tak můžu ukázat já, protože když ty to zapneš, tak tak to všichni uvidí nebudou normálně. No možná si pamatujete, jo, ten problém, když jsme stavěli, nebo takhle, přesouvali jsme budovu. Tady byl takhle ten dřevorubec a my jsme ho dávali tam. No a já jsem neviděl na místo, kam jsem to vlastně pokládal, nebo celkově, když jsem se Gamera ptal, kam to mám umístit, nebo on mě, tak jsme to neviděli. No a vývojáři speciálně kvůli našemu požadavku a přidali to, že když to jeden postaví, tak to druhý vidí. A teď, jak vidíte, Building Tool má v ruce Gamer, tohle je jeho změnilo projekt. Změnilo se to teďka? Ne, bohužel to se nezměnilo. Na Birch? Jo, teď se to změnilo. Teď se to změnilo na Birch. Teď to je bílý. Dark Oak? Je to Dark Oak. Takže my vlastně teďka si to nemusíme jako měnit, ale jakmile to vždycky odkliknu, tak ono se to refreshne a takhle vypadá slepičárna. Tohle stoje okay. mimochodem úroveň číslo 1, to je pro dvě slepice. Pro co? Dvě. Podívej se na to místo. Tohle je pro dvě slepice, tenhle obrovský jako, jo, to je větší než třeba tady ta strážná věžička tohodle Lukase, toho týpka. No a tohle je pro 10 slepic, tohle stoje level 5. A pro 10 slepic, takže ono to místo je pořád stejný, akorát se tam prostě udělala ta zíďka, vidíš to tady z těch fenců, že už tam jsou no i ty jasně. bloky. A je to vyšší a je to víc klec a tady ty mají luxusní baráček. Gemre, kam bychom mohli dát tu slepičárnu? Chceš to dát třeba k farmářům? Aby to bylo jako u sebe? Někam tam, no, bych to dal, přijde mi to asi jako fajn. No my jsme to tady trochu dobrý. Vybuldozérovali. Pamatuješ si to? Jo. A buldozerovali jsme to kvůli skladu, nebo kvůli něčemu jinému? Kvůli skladu určitě taky, no. Ten jsme chtěli dát víc někam jako tady dozadu, za naší stavitelku. Jo, aby to bylo víc v centru. No což znamená, že sem klidně můžeme dát slepičárnu. Tady je volno. No a nebo můžeme ji dát ještě jakoby druhým směrem. Jako za restauraci. Jo, no, jako u ptáků. No, jsou dvě varianty. Není to tak, že by to tady bylo špatný nebo něco takového, jenom jakože to říkám, Gemre, že to je taky varianta. Tamhle pixí. No. Fakt? Ale to je ta velká. Není to ta z jiného módu? Jo, je. Jestli svítí, tak to je ta z jiného módu. Jo, svítí. Jo, jinak my jsme zapomněli na jednu věc, my máme ty krávy, takže máme na to mléko. Jo, takže můžeme udělat dortíky. Jo, tak pojď asi řešit tohle a pak, když tak postavíme tu slepičárnu, určitě okay. už se všichni teďka těší, že však jste donesli ty krávy. Právě, a teď úplně, že hej, dort. Nic jste nesli, krávy. Máš kýbl? Já mám. Tady máš vodu, to je pro tebe. Jo, tak chtěl jsem jí dát oblok níž.
nechci vejstnout, šetříme vodu, tak ji nechám tady v zemi. Jdu podojit krávu. Opatrně se skloníme. Ne, neotáčej se. Dobrý, mám mlíko. Ty potřebuješ. Na dort potřebuješ 3. No, tady jedno mlíko, jako 3 kýble mlíka. Máme... A udělal bych ty dorty 2, jednu pixí si ochočeme a tu druhou ty. Takže potřebujeme, to je hodně mlíka, já nevím, jestli nám dá tolik, ale zkusíme to. No a jakým způsobem to funguje? Musíš ten dort položit nebo jenom dropnout? Ne, ne, ne. Jenom hodit. Dropnout asi, že jo? Hodit ho vedle a koukej, hele, zase udělali pixí dust. A? Jo, teď to po nás vyhodili, ale úplně. Já jsem na ně právě kliknul, ono to z nich takhle pak vylít, nevíš. To úplně jako vystřelí. A, já jsem jim vzbudil, koukej. Asi bychom měli zadělat okna, aby nám neuletěla, co? No, možná jo. Máme to sklo? Obecně chtělo, aby náš barák měl okna. Jo, jo, určitě. Někde musíme mít. Já vím, že jsem dělal glass pane. Dobrá, tak pojďme dovnitř. Jo. Tady máš ty dort. Je to tu hodně stísněný, nebudu lhát, gamere, ale zase máš pravdu, že neutečou. Tak, teďka teda, když to otevřeme, tak vyhodíš pak ten dort, jo? Cože? Co? Ona ti ho prostě ukradla. A to je, počkej, to je můj dort? To je tvůj dort. Já mám svůj v inventáři. No počkej, jakže teď už je tvoje. No ještě ne, takže jo, počkej, že ho sní nebo něco, no, ne, tak ona počkej. Se snaží teďka uletět tak pryč, tak zkusí ho vzít ten dort, normálně pravem na ní klikni. Ne, to nejde, já bych do ní musel praštit. To je svině, to snad není možný. Tak ne, nebudu už do ní. No ne, tak moment, tak to je podle mě už tvoje pixí. Počkej, co se tady, kámo, co tady ta... píše? Ona to prostě normálně čmajzla. Tak počkej, já zkusím tu druhou, jo? Bacha. Já ji rozbiju. A teď... Vyhoď dort někde. Tady dropnu dort. Ona má v ruce krumpáč. Ona mi vzala krumpáč! Ty potvoro! Pojďte si smlsnout na dortík, halo? Dělej, pojď si smlsnout. Jak se tomu směje. A! Yes! Yes! Je ochočená. Už lítá okolo tebe. Jo, je ochočená. Že jo? A ta moje? Kde je to tvoje? No... Kde, kam zmizela? Kam zmizela to tvoje? Jo, tady je, dobrý. Gamere, obávám se, mám pro to špatnou zprávu, ale... Já jsem asi přišel o krumpáč a ty o pixí. Jo, takhle, ne, dobrý. Jo, dobrý. Tady vem to. A teď, když ji znova položíš... A rozbiješ... Počkej, já se nebudu plíst, já půjdu vedle, jo? Ještě ty máš, počkej, ty máš u sebe, ne, tu pixí? Ne, za mnou lítá teď. No ale tu mojí. Nemáš ji v inventáři? Tady mám jo, pixí jar. Já tě budu ty pozorovat. Můžeš vlastně dívat zvenku. Jo, budu tě pozorovat přes okno. Tak, tak, vyhodil jsem dort, vidíš? Tak pojď. A jestli si půjde smlsnout, buď ho ukradne. Kámo, meč mi vzala. Ona ti vzala meč, normálně ti ho střelila. Musíš hrát fakt blízko tý pixí. Ona lítá tady teďka nahoře, asi moc nevidíš, ale... No tak. Dobrý, já ti věřím. Kámo, to je těžký, ona. No je, ještě, že jsme udělali takhle malou místnost. To bys, nevím, jak bysme to, Já jsem jí dal do toho, víš, aby, musíme znovu to zkusit. Jo, a ten meč mám, tak pojď. Zase mi něco ukradne bez tak. No to, co ne, máš podle mě v ruce. Zkus ho po ní hodit znovu. Co ti ty vzala? Se směje nic? Nebo má něco? Hoď ho po ní znovu. Tady na, dárek. A, jde. Jo, je tvoje. Už jsi smlsla. Já mám yellow, to znamená, že mám haste. Ty máš jakou? Já mám růžovou. Takže to by si měl mít strančku. Počkej, fakt? Jo, fakt? To je hustý. Takže teď mám jako pořád strange potion. No a když na ní klikneš pravým, tak ona si sedne. A zůstane tady prostě na místě. Mhm.
No tak to je nice. Já to tady takhle mezi tím stěřím. Můžeš dát asi do té jarky, ona mi teďka... Počkej, já ji nedám do jarky už. A no ona to asi nejde tu, už. Ona má v ruce tu slepičárnu. Ne, jako fakt. Ne, takže tvoje Pixie bude mít na dosmrti v ruce slepičárnu a moje mi prostě vzala železnej krumpáč. Skvělý, díky moc. Mente, koukej, tady je. Ty můžeš držet v ruce? Ukáž? Ukáž? OK. Moment, já to zkusím taky. Gemre, tady je ta moje. Moc pěkný. Tady je ta moje, kdyby si chtěl vidět. To je, jak kdyby jsme si hráli s panenkama. Je to divný, no. Ale jako je hustý, že máme ochučený prostě, ne? Je to dobrý. A já teď mám prostě sílu. Teď jsme gang. A on je úplně zmatená a neví, co má dělat. Říká si, hej, ty se mě snažíš napodobit. Ty seš taky pixie. Počkat, nezabil jsem nějakou úplně klasickou pixie? Nemám to tady. Co tohle třeba? Jo, to je nic. Tak co, pixie? Kdo je teď tady větší, co? Kdo je větší? Kdo je větší? Je to pan Žalud nebo pixie? Já jsem teď menší než ona, z nějakého důvodu. Nemáš zabitou tu pixie někde? Já asi ne, bohužel. Já ne, taky ne. Kámo, mě štve, že drží tu slepičárnu, tyjo, to je... Tak co, když ji vyhodíš něco jinýho, tak nevezme si to. No podle mě by se jí to muselo líbit. A zatím si jí nedal nic, co by se jí líbilo. Yes, mám to. Jak jsi to udělal? Já jsem jí to vzal. Vidíš? No a jak jsi to udělal? Nemá nic. Kliknul jsem na ní levým. Kdy to jí hitneš? No, ono to z ní vypadlo. No ale hitnul si ji. Nehit. No normálně si dal bombu. Jo a jo, vidíš? fakt. Máš pravdu, to byl úplně novej krumpáč. Svině jedna. OK, takže jsme tady teď jako Pixie Gang. Fajn. Pixies máme ochočený. Mě teda hrozně štve, takže já jí tady dám, ať si sedne. Seď a čekej. Protože jinak bych jí podle mě omylem zapálil hořícím mečem, zabil bych jí a prostě bych o ní přišel. Takže Pixie tady bude čekat. No, krávy máme, dokonce nám i vyrostly, což je taky fajn, takže já bych je mohl ještě jednou namnožit. Sice tohle je takový lehký incest, protože... No, nebudeme to rozebírat, prostě namnožíme krávy, chceme jich tu mít do příštího dílu fakt hodně, vezmeme si expy. No a tohle, jsem se fakt lek, že tady je tenhle ten prodejce podomní z vesnice. No a teď bych šel asi udělat tu slepičárnu. Co ty na to, gamere? Můžeme. Chceme Dark Oak, že jo? Je to tak. To je velký celkem. A co to? Co to? Gamere, co to bylo? Gamere, co se to stalo? Jak to, že jsi tak syčel? Kámo, pojď sem, pojď. Gamere... Já vůbec nevím, co se to teďka děje, pojď se podívat. Gamere, z tebe vypadl normálně jako spor? Gamere, co se děje? Gamere, Gamere, co se to děje? Co jsi to udělal? Změň se zpátky! Gamere! Najdeš mě. Gamere, ty seš ten kačer. Jo. Hej, proč se to spavnuje? Co se stalo? Gamere, co se stalo? Gamere, co se stalo? Gamere, jak jsi to udělal? Proč jich je tady tolik? Gamere? Dobrá, stala se nám menší technická chyba, žádný mod není úplně perfektní, Gamer nám to tady trochu zamnožil vybuchujícíma creeprama, ale jsme zpátky, nemůžete zůstat u vašeho internetového přijímače a... Tady jsou ještě poskovávaný. A tak počkej, já to posunu tady, já to nevidím. Aha, oni se schovávají v polích. To bylo, že... Hustý, teďka už ty fence normálně spadnou. Že mají gravitaci, Gamere? Že když ty vytěžíš ten, jo. Ne, to nebyl kyklop, ne? Jo,
Jo, Ale byl ono to to asi kyklop. neničí jakoby grass bloky, že to ničí jenom dřevo. Nevadí, nevadí, funguje to stejně krásně. No, dobrá. Takže co jsme zvládli v dnešním díle? Zvládli jsme získat krávy, potom jsme zvládli ochočit pixies, které nám úspěšně ukradly věci, které jsme z nich vymlátili. No a zvolili jsme si místo pro naší slepičárnu, kterou si nejspíš doděláme zase příště. Že jo, Gabre? Jasně tak. Tak jo, to je od nás všechno. Díky moc, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete nám napsat něco do komentářů. Pokud nás ještě neodebíráte, přihlašte se k odběru, klikněte na zvoneček, ať vám neunikne žádný další díl. A to už je od nás vážně vše. Mějte se krásně, vidíme se zase příště. Čau! Mějte se hezky, ahoj!